Tady Starojda u druhé noční seance. Tahle trochu jiná než ta předchozí. Vlastně jsem si tady na do jedné takové zajímavé místnosti a zkouším to tady. Ještě jsem si zapnul nějaký haluzní filtr na telefonu. Jo, není to nějaký post effect ve Windows Movie Makeru, ale prostě takhle mě to napadlo. A dneska jsem video ani točit nechtěl vlastně, protože si připravuju nějaký další video, který už jsem trochu naznačil, ale jak jsem dneska přemýšlel a zároveň mě to připomněl i můj druhý komentář na mém kanále k novým videím ohledně té aktuální politické situace, ale ohledně i točení videí o té politické situaci a o politice na YouTube. Točit prostě videa na YouTube o aktuální politické situaci je vlastně k ničemu. Na tom YouTube je dobrý mít content, je to prostě dlouhodobý projekt a proto i ty videa by měly být nějakým způsobem dlouhodobě platný. A když se natočí video na aktuální politickou situaci, tak prostě za dva dny je zastaralý, jak moje vlastně to třetí video, kde mluvím o nějaké nové vládě, ale přitom teďka po tom, co se událo mezi Sobotkou a Zemanem a prostě jak se to valí dál, tak prostě to je úplně jiný směr, jo, takže vlastně 2 dny starý video už vůbec není aktuální. Jediný, jak tu politiku jde asi dělat, tohle tu aktuální je třeba formou streamu, což mě zase napadlo díky Pavlu Novákovi, který točí taky teďka na aktuální situace a když jsem mu lezl do chatu a tak, tak ten dělá streamy na tohle téma. A to je dobrý, že tím se podpoří vlastně ta fanouškovská základna, probere se to téma, jakoby když je žhavý a pak to může zapadnout, jo. Pak z toho může vzniknout nějaký záznam ze streamu, který ale teď tam Pavla má 3 hodiny, takže není to moc zhlídnutelné. Takže tohle formou, jo, ale ty jakoby krátký videa, takový vlogový, ty mají smysl jenom chvíli, jo, a zpátky mají takovou hodnotu, to by se tam muselo mluvit o něčím jiném, nebo to by to muselo být nějak vtipný, kdyby ten humor byl jako nadčasový, ale to se moc nedaří. Tak, střížek. Takže to by bylo pro teď všechno. Tady z této jiné seance s kytičkama a červeným filtrem. Tak.